Co já jsem? Pokladnička. Jsi dneska řidič, dárce, hostitel, brbla. Když mě říct, že si 300 korun odkážu za naftu. Jsem. 300 korun od každého? No? To jako potřebuješ ještě jet někam zítra, jo? Znovu jsem. No, já jsem dal jenom papírek a mi tady vrátil snad z 10. Máš být rád, víš? No to jsem. Ten průkaz u té způsobilosti, to je pro profíky? Profík musí mít. No. To furt ještě natáčím. Z povolání. No, to musím jít do toho. Ty máš vzdané skupiny, jak to platí, které má. Můžeš. A to znamená, že mi tam poznají do hlavy, že Vlastně vždy školení jezdí. Ty probíhá každý rok školení. Tam vlastně